Dva víkendy mimo dopravní špičku si vybrala technická správa komunikací hlavního města Prahy na opravy dvou mostů nad ulicí Rabakovská. Opravy probíhají ve dvou etapách. Tu první už mají pracovníci TSK za sebou. Jedná se o běžnou údržbu. To znamená, že budou stužovány žebra u mostních závěrů. Jedná se o část, která je ve vozovce, která bude muset být u těchto mostních závěrů odbourána. Bude se jednat o dva mosty, je to most na jižní spojce, ale pouze ve směru od Lanového mostu, jakoby ten směr z centra. Práce budou začínat vždy večer od 21 hodin a skončí v neděli před dopravní špičkou v 15 hodin. K opravám mostů přikročila technická správa v rámci běžné údržby. Stužování žeber ve vozovce u mostních závěrů provádí v tomto případě za pomoci betonu a pryskyřice. Každý most má jednotlivé součásti. Mostní závěry jsou části mostu, které umožňují pohyb jednotlivých vlastně částí toho mostu. Jsou různého typu a vždy musí projít nějakou pravidelnou údržbu po určitém čase, kdy jednotlivé součásti mostu dožívají. Proto přistupujeme k této opravě. Další opravy, tentokrát v pravé části vozovky, budou probíhat opět při sníženém provozu, tedy o víkendu, a to od pátku 24. května do neděle 26. května. Doprava bude opět vedena ve dvou zúžených pruzích. Jan Varga, Televize Praha.